Zmařil plány mnoha studentů. Podivné hodnocení slohů a komplikované testy z matematiky zavřely dveře na univerzity i premiantům. Projekt státních maturit. Po letech příprav teď mnozí politici označili za mrtvý, včetně premiéra. Předtím, než se někdo odváží odhalit jasný plán změn, dostávají přednost oblíbené audity a odborné kontroly. Jan Šenkýř sledoval poslední dny plánů, které spolkly 1,5 miliardy korun. Dobrý večer. Propadla jsem v matematice díky překvapivě těžkému testu. Nepočítal jsem s tím ve výsledku, že bych jako mohl maturitu nedat, no. Ale co se dá dělat? Dlouhodobě znamenití studenti. Karel nikdy neviděl na vysvědčení z češtiny horší známku než dvojku. Teď má pětku ze slohu a Lenka zase pětku z matematiky. Překvapení pro ně, jejich učitele, jejich rodiče i jejich plány. Lenka bude počítat znovu v září. Univerzitám ovšem nestihne ukázat maturitní vysvědčení. Depsali, že nepřijímají maturanty, kteří maturitu opakují z důvodu neúspěchu. Karlova šance ještě žije. Proti pětce ze slohu se odvolal. Na poněkud nekonkrétní strohé výtky, že se nevešel do zadaného útvaru, sepsal stránku plnou argumentů. Mně se to nikdy v těch přípravách, co jsme psali, i v hodinách, tak se mi nikdy nestalo, že bych jako dostal za pět. Problém je v tom, že studenti, kteří se odvolávají, vlastně neviděli výsledky hodnocení, tak se odvolávají jaksi naslepo. V Cermatu, který maturity připravil, přezkoumávají tisíce prací. Lhůta na vyřízení necelý měsíc. Zatím se nic nevrací, takže zatím tu zpětnou vazbu nemáme. Za tohle premiéra už je zpětné vazby až. Podle něj je stávající podoba zkoušky, která přišla skoro na 1,5 miliardy, mrtvá. A zřejmě jen obrovské dosud utracené peníze udrží aspoň základy nynější státní maturity do budoucna ve hře. Určitě i toto musíme vzít v potaz, včetně případné úvahy o novém modelu, který by zřejmě také stál i z té finanční částky, ale nikdo nedokáže odhadnout kolik, ale tento model státních maturit je podle mého názoru mrtvý. No já si myslím, že samotná podstata toho, že ten sloh má hodnotit, se má hodnotit na státní úrovni, přijde mi to zbytečný, protože ve výsledku, kolik to stojí peněz, si myslím, že ten sloh není tak důležitý. Karlova úvaha jakoby mířila na sousední Slovensko. Státní maturity tam začaly připravovat později, ale spustili je dřív. Běží už 8 let a právě slohy na centrální úrovni neřeší. Necháváme tyto části maturitní zkoušky opravovat a vyhodnocovat učitelmi na školách. Na základě centrálních pokynů. My jich samozřejmě předtím vyškolíme. Jeden rok státní maturity na Slovensku stojí 10 milionů korun. Jeden rok v České republice stál 300 milionů korun. Je toto normální? Evidentně je to nafúknuté, ale to je tiež dôsledok toho, že to trvalo ten proces tak dlho. To nebolo dobré tak dlho to analyzovať, bolo sa treba po 4 rokoch prípravy rozhodnúť. Zkušeně si chce počínat i ministerstvo. Maturity čeká další audit a někdy na podzim přijdou zřejmě nové nápady, co s tím. Třeba jestli zachovat nižší a vyšší úroveň zkoušky, nebo bude stačit jedna. Nejhůř dopadli výborní studenti, kteří si vybírali vyšší úrovně a dostávají známky nedostatečné, zatímco ti, kteří si vybírali programově nižší úroveň, tak mají známky výborné. Je velmi velkým sústom dve úrovně v České republike, pretože ani tá základná není ešte poriadne prepracovaná. Ministerstvo školství považuje za dôležité, aby maturita zostala v podobě státní zkoušky. O tom zdali dozná změn odpoví výsledky auditu a samozřejmě také jednání odborné pracovní skupiny. Co bude příští rok, teď nikdo neví. Odborníci něco vymyslí a politici něco schválí. Jisté je jedno, nový model otestují letošní třeťáci. Uvidíme, no, já si myslím, že se vám na to těší teda. Tak já si myslím, že ta státní maturita třeba není tak těžká, že tam si myslím, že zase ta pětka tolik nehrozí. No hlavně oni teďka asi změní nějak tu češtinu, že ten slov, takže to snad už jako takový problém nehrozí. Jak na to tak koukám a na ty matky kolem a jak to všechno vypadá, jsem ráda, že budu maturovat až příští rok. Určitě bych rád věděl, alespoň rok dopředu, jak budu maturovat, protože já v podstatě teďka vůbec nevím, jak to bude. Jako během dvou let to nemůže mít konečnou fázi, ani nebude. Ani během třeba dalších 3-4 let si myslím, že to nebude pořádně dodělaný. Napjatým.